Pondělí 13. listopadu byl slavnostně uveden do provozu státní zámek Kinžvart. Zámek, jehož současná podoba vznikla přestavbou staršího barokního objektu pro rakouského kancléře Metternicha, byl uzavřen v roce 1976, a to kvůli celkovému napadení dřevomorkou. Celková rekonstrukce zámku Kinžvart, který patřil až do svého uzavření mezi nejnavštěvovanější památkové objekty v České republice, se mohla uskutečnit díky finanční pomoci Evropské unie prostřednictvím programu FARE. Náklady na rekonstrukci dosáhly výše přibližně 80 milionů korun a kromě Evropské unie se na této částce podílela také česká strana. Zhruba se dá říct, že polovina z těchto prostředků je z Evropské unie a polovina z Ministerstva kultury. Rekonstrukce zámku proběhla ve dvou etapách. V letech 1998 až 1999 byly opraveny interiéry a poté přišly na řadu exteriéry. V letošní sezóně již na zámek zavítali první návštěvníci. Jejich celkový počet, blížící se 80 tisícům, je určitě příjemným překvapením, neboť se za provozu dokončovaly opravy fasád. Slavnostního předání zámku se mezi řadou hostů zúčastnil také první rada delegace Evropské unie Ralf Dreyer, ministr kultury Pavel Dostál či japonský a rakouský velvyslanec.